Takže čau, my tě vítáme na tomhle kanále. Ahoj, já jsem Blanka, tohle je Market. Na Smile Week Everyday. Ano. Tak, chtěli bychom ti přiblížit, co budeme točit, budou to různý vlogy, Let's play. challenge. A někdy nějaký ty soutěže. No, nějaký různý ceny, ještě není přímo o který, když tak dáme nějaký info. A to se ještě neví. A když tak dáme teda info a uvidíme, co to budou za ceny, ale docela budete pokusíme nějaký hezký. Jako jelly beans a tak, který teďka mám objednaný a budeme s tím točit. Kdo nezná, tak to jsou takový bonbony z příchutí. A budete mít v popisku videa, kde je koupit. Jsou to takový zvláštníma příchutěma. Třeba zvratky, dětský pleny a tak. Takže celkem pochoutka, no. Takže může to těšit a je mega zima, ale svítí slunko. Na svítí sluníčko a přesto zima. No nic, tak my bychom se chtěla rozloučit. Tak ahoj. Já taky a u nějakého dalšího videa Let's Play Challenge soutěže ahoj.